Klasicky. Počkaj, nie, tam mám chujovinu, Leandra som tam mal. Co bereš, ty vole? To tam mal Leandra. Zober, počkej, ale ten budík tam byl dobrý, ten se mi líbil. Budík je dobrý, ale Leandra som tam mal. Ale ten budík dobrý, ne, tam. Do tebe nikdo ani nestřílel krom toho jednoho budíka, ne? Tě nechal být úplně ten pers. A iba párkrát, do ne. Londýna. Tak ještě s tím ani nemám, ale. Nikdo si tam stojí s gráfem v kepu, nikdo po něm nestřílí. Ale počkej, budíkem, keď stojí po něm nestřílí. S gráfem v kepe, tak většinou, aby ma nesvětili a kepujem. Taky budu muset do Niku SK, aby mě každý litoval nestřílel. Daj si rank 4 a nebudu po tebe střílet. No, ale jak 17, protože si o ně myslíš, že jsem jako hrozný, víš co, tak je poslední. Ale tak 17 je zase motivačné, že jsi IKčko, chápeš? Hele, no, zámgráf, no. Eagle, ten Eagle, kluci, ohohoho. Koliko to má, aspoň 26 000 zápeček, ne? Albo 30 by to mohlo 19 mať. Něco, 19 něco a tak má to osmičkový torpéda. Kterýho grafa budeš honit na kraj mapy? Já na Ačku. Eagle, bude Eagle na hrujeň. Ty vole, jeden graf, druhý graf, třetí graf. To zase jdeme 3-3, nebo to nějak inteligentně rozdělíme? Berem desiatkou lineu. Inteligentně, nebuď sprostý. Dobře, no, tak já jdu na 9 lineu. Já jdem. Ale já nevím, já bych dal jenom budíka a mě na Cčko a vyjďte Ačko. Dobře, tak jo. Všichni, no to tam protlačte. Dobře, tak jo. Rašom. Nick z Podexovi stejně nikdo nestřílí, já, taky podstatě, já mám v podstatě stejný spot jako Eagle skoro, že jo? Bez půl kilometru. Jsem na RPF, takže úplně přesně vím, kde bude. Mu pojede tady tu lidé na Eagle. Zemplář, už to mají vole 170 bitev odehraný. Ináč ešte to teraz som nepochopil, prečo táto pičovina má 12,5 kilometrový spot, ale nevadí. To? Že prečo to tak vo Wargamingu vymysleli, no? Jak je to veľký, ty veľký, to je dva. Nikto mi to vezmeme ako, videl som to za závod. Ten graf je väčší ako ja. Ale. Piču, toto je fakt väčší, mnohem delší. Tak ale nevadí, ale krajší. Možná to ďalá tá italská vlajka. My s tam maďarskou. Kokot. Ty Blacku, až budu vedieť dedečko, tak podľa toho sa zachovám, jo, s tým. Dúfam, že sa zase do mňa vystrieka s tými raketami. To ja som vždy taký fackovací panák. Tak já ti dám ruce stíhačku. Dávaj, tak ti nabaráš, ale šetřím si pro sebe. Šetři. Já už vidím, jaký motor rozjebu. Buď nebude mať dostrel, alebo budu pushovat ťažko a dojde smoke. Ne? Já odjedu, vole. To doufám. Já tam nezůstanu, jako jo. Tady jsem na RPFku. Kde na RPFku? Já jsem na RPFku. Tak tam budeš mi to aglat na ty své straně někde, bacha na to. Jo, je v kepu, Bčku. Zase jsme neviděli půlku týmu Blacku. Hadi. No neviděli, protože oni mají také dlouhá háčka, on tam stíhače. A Eagle, no, kepu. Ne, tady třeba nevím, víš co nás čeká, tam vidím jenom dvakrát graf špre a pět lidí. Hovorím, padli mi lietadla, to bylo v prekladě. A Perl Sprit. Graf Sprit. Mimo, český překlad zněl choď do piče. Hele, vy kluci s těma křižníkama mu musíte pomoct, ty, on jinak Eagle rozebere. 800 s tím Michaelem ze smoke. Tak já bych mu pomohl, když ho nevidím. Tak si dej smoke, ne, Lido? Čemu ho máš? Hej, Leandr, blad. Toho. Alejandro. Alejandro, dostanem do torpeda do toho smoke rovno. To má akurát deké polo, ty tiež. Leandr, dve torpeda. Bez zaplavy. Aj s sladingom. Tak to sa opravil už asi. Ale tie druhé tam nedostanem, lebo ten Grama tam vyjebe. Ja pojedu s tebou, a ti buď ďalej. Ja to mám piče. Ja čekám na to Eagle, vole. Eagle sedel v smoku. Backup. No čo sa potrebuje tu skrýva? Nebo jestli to Rusi, tak to otoči, jeď semka niekde a ja to Ačko rozdúst. Poďte to, áno. Ale ja sa stahujú, jo. Lander, ďalšie torpedo. Nixo, ja tam nemôžu akoby takhle projeť, tak myslíš. Ja viem, že nie. Viem, že nechceš ísť. Ale budú ti to svítiť dlho. Ja to grafa bude, že no. Smoke, letadlo tady, všecko tady a stejně prostě dostávám úplně. A i naslepo všecko, jasné. Svítím, pojď. No, já nesvítím. On se možná stočí do torped, borec. To by bylo dobré, lebo opravil se právě, víš? No tak dal mi za 7000, dobré, to bylo ještě lepší. Ježiš, co jsem vravil? A dostal torpedo s flooringem. Dobré, já i požer jsem mu dal. Takže to tohto grafa Blacku, keď můžeš na něco... Eagle, má vyradený pohon. Dobré. Ale do piče, vyjebané stíhače. Já dostávám bomby, nebo tě grafy tady. Čo?
Nebude dorazit, ale to lobka mě končí smoke. Druhý požár dostal, kurva. Já svítím a on ne, jo? Na co vole, jak to? Na dedečko svítíme. Alebo na Leandra. Mě dorazí na slepo prostě. Na kraj smoku, vole. Já si jako obecně myslím, že si vůbec neměl to, Bčko jet, ale to je jedno, no, jako. Bčko. Ty jsi měl prostě naše... Ačko, ty jsi měl spotit Ačko. Buď hore pušněte, alebo nevím čo, já jsem schopný se dostat na cross. Tak, my jsme přišli teďka o dedečko, ono jde o to, že ty jsi to měl rozpodil, se tam něco vyšlo. A, pošel jako piču, víš to, nech se, já nesam, po mě střílej, ty vole. Hele, toho najdu, toho grafa tady. Jo, tady ho máš, Nixo. Už jdem. Snaží zastavit a vycouvat. Kámo, mu to tam padá, ty vole. Ty jsi měl dodělat, ne, Nixo? Ano. Jo, dobrý. Dobré, už len jeden, ale Leander. No, ten Leander odjel do Bčka s Iceman. To je dobré, keď tu bude sám graf, tak já ti budu svítit, já ti ho budu svítit, jo? Dobré. A teraz už si ho svítím aj sám, lebo svítím já. No já jsem ti tam hodil stíhač, idem zajebávat toho Redkilla na to Ačko. Nech se můžu tyto všetci posunout, proč? Já se tady schovám tak nějak za ten ostrov a uvidíme, no. Mně se líbí, jak Rusy úplně vzadu na bordu a stejně všichni střílí po něm. Já? To je Rusy, teda Rimmer takhle. Já nevím, já prostě bych chtěl mít Nixovou auru, ty vole. Meteorin, pepega. Hory. Nixo furt full HP, víš, to je easy. Ale vylezu já mám potenciál nějaký na sebe. Tady je někde tady. Já nesvítím a stejně na slepo po mě plive. Já bloknu to Cčko, jo? Jasný, že mě trefí, ty vole. Tefe, já bloknu to Cčko tady odsaď. Můžeš, já tě budem kryt. Jo. Ty vole, já si založím asociaci, vole, Rimmer Life, vole, metr, vole, kurva. Ten graf špe mi celý čas hory. Okay. Ty kokot, že mimo. Už to někdo na tom mydlu? Točím veře. Já svítím na něj, už na něj nesvítím. No, já bych ho mohl, ale on nesvítí. Já jsem se zabrakem, já bych se mu těž nahebal, ale... Počkej, já tam dojedu na hydro, já sednu na ten cap, dojedu tam na hydro, ať vyflákáme dedečko s tím Leandrem, jo? Jo, len bacha, na toho grafa zo špodu, och, chci boha. Kimo. Já mám kilometr na něj rezervu. Dobre. To piče, tak to já nestíhám. Tak já mám piče, já to budem stříhat bez puto. Či, naslepo. Kilometr do Landra. To je moc. To je moc. To je málo. A chápali nás by grafku, je? Já to... Tady ho máte. No, už nikdo nemůže. Já můžem. Já můžem, ale nikdo nezmažu. Vypnul jsem Torpedo, Igo je mrtvý, OK. Toho, jestli to půjde. Já tam celý čas trinám. Rusy to můžu. Já už jsem tady jak potkan za na Ačkový vaně. Torpeda na jedné strany, takže tady nemá, super. No, bude točit právě doleva a bude dávat tobě druhou. Ty, ale Black mám nějak, píčo. Pekně. No, ale poslal to z těch, to viděl jste jo, na poslední chvíli. Ale já sedím na toho grafa, že je skoro mrtvý. Ty tam máš grafa, Nixo, to bys mohl dát. No hej. Tam je od spotu, já jsem v ryci. A já. Rimmer, pojď toho grafa, pojď. Jo, se snažím, on zavezli na tu skalu. Užiluje. Rusy, ty ho můžeš, viď? Jo. No, já jsem mám nabitý kokot. Já to nepřehodím. Ne, Rusy, on přijde do Rusy ho teďka, dobrý. To malá pečka nabíte do piče. To bude au? Bude, dobrý. Hrozně, ale výborně. Teď ti vyjede, Rimmer, on se ti vytočil ven úplně. Mimim. Chce vystřelit do Blacka za každou cenu. Mr. Redkill, nice. Pivné, zastavené rejtadlo, spíčené. Teď možná, jestli budete moc někdo pomoct Nixovi s tím grafem, aby tam byl klid. Na ale po Nixovi nikdo nestřílí. Ne. Vole, on má fakt full HPčka. Ale dolů, tím líp. Nixo, kurva. Maťo, můžeš mi pomoct s těmi stíhačkami, prosím? Dneska? No nic, no. Počkej, Nixo tam musí vyhrát tu stranu, že jo, jinak... No ano. Jinak je to prostě ztracený, o to jde. Musí utěč, do piče. Ale ty jsi retard, utěč, víš čo pomůžeš teraz? Do piče. Utěč, a ty jebě do kríža od dvě lodě, utěč. Tak to nemáš statky těho do kríža. On prebil na APčka konečně. Rusy, Ruci, uteč. Nejedej APčka, nejezdí APčka, celou dobu Nixo ha, ty. On ti ho vytorpí možná Black, nebo ti ukáže bok. Teď ti ukáže bok, Black bude torpit. Utěč, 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 ut
uteč! Prosím, ty si neutek, ty vole. Ani raz jsem nepřišel do piči s tím letadlem, to dostane. Ne, nedošel, úplně tě můžu jíbat. Jedno dostane. Musíš ho hečkama dorazit, Jo, hej, hečkami na takovou vzdělanost. Dobře. Dej tak stíhače Nixovi. Nixo. Bacha na torpeda, moje. Kde jsou? Zora, vidím. Oni jsou tak pomalí, že to nedojede. Ale svietím, no ty vole, jedna loď na mě, kurva, odkrat. Tam neměl stíhače Blackburn. Čak Graf na teba pozera. To tu asi ten. No. Nemám na té loďke stíhače. Dobrý, tak jsi prdeli Nixo, no. Ne, jsem prdeli, všecko dobré. Všecko parádku? Ale bacha na toho, on tě reset na asi ten Graf. Jo, ano, je v Ačku Graf, takže toho musíte oba spamovat, jestli to půjde kluci. No, to bude, no. Už to kepne, to kepne a vy resetnete ten. Jo, to kepne. Dobré. No ale tomu toho je... Grafa, víš, to je problém. No, ne, není vidět a on je tam s letadlovkou, kámo. Vidíš to, kde je on? Ano, pojď právě. Naša letadlovka? A7. Naša letadlovka tam byla, zavři hubu. Graf zahorel. A ty jsi tam mohl zůstat, Bleku, víš? Jasně, určitě, procaj, s dvou Grafom. Tak se podívej, kde je on. Ty jsi mohl zapíchnout do toho ostrova na, za Ačkem a bejt tam. Nehábil prysku mě. Určitě, potiči. To hraje jak random, nehraj to jak lanovky. Přesně tak. A jestli máš stíhače, tak je dávě někam před Rimra, jinak ti umře i on. Už právě umřel, ne? Ještě ne? Ne. Poprvé dropněme ty stíhače, není lepší, když stále světě? Či? No, to je pravda. Jako? Či? Já nerozumím. Dobře, tak zkus toho Grafa, no, teďka. Zase dělají zase. Já nesvítím, jestli mě trefí, tak normálně odinstalovávám celý ty tanky. Tanky můžeš, lodě si nějaký. Tak jako ano, ať si to líbí, nebo už bys měl jít do Bčka, no. Já můžu to být zalezet za ostrova a jenom spamovat, bo Ano. Ano. Tak to proti ty letadlovce, a nepomůže. No mi to hodí do piči, já svítím, ne. Máš nějakou piču na letadlo. Vyjebane. Nie, na Ruidža. Ty kaka, to je vlastně. Iba dropneš ho tím jedním, pojď. Au. Já ho dostal jedno. Má vyraděný pohon. Já jsem poslední, a do piči. Nixo, jak to, že po tobě tříleli dvěma? Protože... Nixo, radši si si mal nechat jebnout těmi torpedami. Hm? Radši si si mal nechat jebnout tým torpedom jedným. Nie, tak já jsem urobil uhol asi na 35 stupňov. Využil jsem zadnú väžu celý čas, takže som ho stiahol dole a on fakt využil svoje tiež obe väže a prebil na APčka, dal mi jednu APčkovú salvu. Graf strieľa APčka furt. Ale chuj, on strieľal hečka furt. Nedohoří, rakety musíš na nie, si ho chci zabít. Jako tak dostane jednu, mal dostat dve a mal chcípnuť kokot. Kurva. Zabije, co? Jo, tačka. Došlo som za dve tretiny lode prakticky, no. A keby to bol Black, tak ho by netrafil, by ho dal za 1200. Kamarátsky. Už sme videli, jak trikrát dropoval lode. 100 APčkový križník. Nič, Black kepne Bčko a ďalej sa uvidí. Ale líbilo sa mi ako, že ja proste som bol na Ačku i lane, sa neprosím. No nekepne, on ho blokne. On tam ide s oným, čak on není blbý. Pokud je o tom, kdo má větší čuráka, doma sluníčí se ponárky. Ale jako hlavně, hlavně tak má méně HPček. Nemá, ano, nemá HPčka hlavně. Nevím, k tomu se co nejebal. A on nedá HPčka, má to je úplně piča, ale... To dá ještě jako vyhrát, ale to mě problém. Blacku měl zdat nějaký pre-drop. No, on chce Black na... To ne, vždycky přijdeš. On Black chce na dvě jít. Tam to chtělo pre-dropovat, abys měl nachystanou další. Aspoň dvojíčku torpeďák. A on ví, on míhrál tady. To je ty vole, buďte poskytný. A tady už nestíhá predrop. Ale u těch torpeďáků to stíhal, kdyby chtěl. Kdyby to nehrál pro ty diváky. Mám minutu a půl, ty vole. To ani do kepu nedojde za ten čas, jak vidím. No to asi tak. On odjíždí už, jo, už chce jenom safe. Tak lebo věřím, ale on nemá stíhače, kámo. Jemu už došly ty... Fight 3 na tom, podle mě. Na letadlovce? Mm-hmm, jak máš ty 4, protože už by je měl nahoře jinak. No možno, no, ale akurát... Ale to sami. Vyťahoval já nevím, jak má na tom je Black letadlovce. Má, pozeraj, vyťahoval letku, vtedy jsou bloknutý. Ty Fight 3 nejdu hneď. Iba vtedy, keď můžu. Tím jiné, to tím jiné. Teďka na to máš 2 minuty.
Ne, tam je menší kulnám právě, ale on už hodil ne, dvě v ne, kepu. Ne, jakože dvě minuty má na to, aby ho zabil. Dvě v kepu vyhrajou na body, víš. Minuta 53. Musí je do Ačka, no. Je do Ačka, no, už to musí točit. Jo, nezabije za dvě minuty. To za tím jápe bombami, jako mu mlaskně. Nemlaskne, to nejde. Tam bude to nemlaskne. To je ta délka, jedna na kryš. A, dobré. Pěkný torpeda, nice. Víte, jestli to Black vole vyhraje, tak mu udělám nové masáž palců na nohou. A tak Black umírá v trnovky, to se jako veřem. Jo? Tak. Toru si chceš dát remix zas? Já nechci. Ale těch 11 000 na jeden drop je reálnych. No, máš ještě minutu potom. Ale on se jo, točí, dodává. Ale on se mu otočí zleva, ano. Ty musíš jich doprava věc dropovat. Pěkné, ta bylo pojď Blacku, pojď Blacku, teďka vem to, co potřebuješ. Ale on nemůže opravit flooding s letadlovkou tak často. Pak ti tam přistali ještě dva torpediáci, no, ale tu už asi nestíháš. 45 sekund. Může bloknout ten cap, počkej. Může no. No však on ho blokuje, ale... Blacku, jej dopředu! Prečo stojíš, kurva? Halo? Pičo, ber torpeda, šup! Pičo, si zastal s tou letadlovkou? No, ta letadlovka tak jde do pičetí. Vem torpeda, jeď, na co lítaš raketákama? Lebo s nimi dostává citadely, že by? Citadely? Ale máš 20 sekund, ty potřebuješ ty torpeda, ty jsou na jistotu. Chceš ty zabít? Ano. Ach jo. A nie, dať mu za 3 litre a nechať mu... Poďme ma poučovať, kokoti. Masáž nohou. To je, ako on hádli letadly, kokot. Masáž nohou. Bole, ale... Koko. Neustále jste hodně truhlila. I přes naše neužitečný trh to jsme to vyhráli. Hlavně já jsem byl teďka neužitečný. Jsem chtěl dodělnout obě ty torpedy a projít, no respektive takhle, nechtěl jsem chytit ani jedno a chytil jsem obě tím pádem. Ako teraz upřímně 5 lidí kecalo Blackovi do hrania a namiesto toho, aby počul nějaké díky Blacku. Ale však počkej, že to teraz vyjde, že pozeráme tabulku. A pozrieme sa. A ty hraj nejvíc OP klasu ve hře, co chceš. No, ale vidíš, ale... řekneš Blackovi, když to vyhraje, namasíš mu palce, on to vyhraje, ty vole. No. Nie, to treba práve, že naopačne, keď sa spoliehame na to, že to zabije, tak počkej, to zabije. Počkej, ja som ho náhodou podporoval, som říkal, nech to obej, on tyhle to kera tu mý, vole. Tak práve to že... som povedal, že piatí, lebo ja som ho tiež nejebal. A pre vašu informáciu tými hečkovými raketami dostal 9 citadel. Dobre. Ja ti hovorím, že... Lebo ja neviem, vy keď strelate tú letadlovku vo vraci, povedali, on dostáva citadely? Tak čo si nechávaš, no, tak čo si nechávaš keď sa to nejaká nejakými potratmi dostávaš? Však som to povedal, že kúka, že dostáva citadely, veď on to hovoril. Tak to ja neviem. Povedz, držte piče na to. Tak, tak. Ja som si ho chcel natočiť, aby sa mi otočil bokom, neho nemusím oblietávať tými vyjebanými raketami. Oj, no, si to dramatizoval pre divákov. Určite. Pro tých pesí očen. Keď ti Elida rozpráva, že máš 20 drama, sekúnd, to už dramatizovať tu len nemôžem. Máš 20 sekúnd, Blacku. Tak. Ale, prosíte remix, dáme remix? Mňam do píči. Ale i Petrušek vyhraje. Užeranty, co mě naserou hnedka ze startu. Somo somiri, somme palis kerava. Tak. A palem rejčaj. Bad Eagle Cast, co to je, kurva? Somme tu bares kama. Tirik, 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 tak. Ale chcete jí to